Právě posloucháš Ice Cream na rádiu Spin 962 FM. Kdybyste nevěděli, co se právě teď děje, tak právě začal hrát Sukovač. Wow. Taky máte pocit, že by se neměli suky opouštět mikrofonu. Vůbec nikam bych ho neprošel. Každopádně DJ Sukovač, DJ a producer Sukovač na rádiu Spin. No tak, když to říkám, jo. Mixuje live. Ty tady frajeři nějaký neskutečný úplně. Jde na pan tohle. Jestli chceš, tak si mě smak na nějaký hrozně zajímavý věci, opět vypínám mikrofony. Tak. Sukovači, prosím tě, vrať se k tomu, k té věci, ze který hraješ. Nechoď už k mikrofonu. Vy dva už tady jaký nemluvte a to je tak asi všechno. Já jako fakt na tohle nemám nervy, jo? OK, wow. Jeho heavy metalový set právě hraje. Yes. Yes, jak říkám, je to heavy metalový set. Posloucháte Ice Cream na rádiu Spin. Váš oblíbený heavy metalový pořad. Wow.
Nás poslouchají, všechny, co píšou, reakce. A samozřejmě zdravíme bandu z Moravy, odkud je i Sukovač. Zdravíme Milka, který tady píše, že je to v pohodě jako svin. Sukovač tady zase něco zve, co nikdo neslyší. OK. Je to jedině dobře. Chce prolomit bandu. Yes. Das ist ein deutsches Trek, ja? Das ist Trek von Deutschland, ja?